Krásný den do našeho týmu, zdravím vás všechny ženy. Přeju vám krásný start měsíce června a přináším vám opět novinky, akce a bonusy, na které se můžete v tomto měsíci těšit. Toto videjko je speciálně pro vás do naší WhatsAppové skupinky, protože jsou zde i ženy, které nemají Facebook a nemohou sledovat naše živá vysílání, ale ani vás nechci o nic ochudit. Tak, začneme hezky z ostra, na co se můžete tento měsíc těšit. Měsíc červen je měsícem dětí a zároveň měsícem tatínků, otců. A tomu také firma přizpůsobila krásný bonus a dárek v podobě úžasného batůšku s tučňáčkem Mickey a Kimmy. Bohužel vám ho nemohu ukázat, protože ho sama nemám k dispozici, ale můžete si ho prohlédnout v časopise Applaus, který už ve skupince máte. Batůžek Mickey a Kimmy získáte jako krásný dárek k vaší dvojbejzikové objednávce, takže na nic neváhejte a udělejte svým ratolestím radost. Tento bonus je ale k dispozici buď do vydání zásob, anebo pouze do 15. června, takže opravdu není na co čekat. Den otců a akce na tuto pánskou řadu bude vlastně probíhat celý měsíc a týká se celé pánské řady vůní. Připravila jsem tady moje nejoblíbenější a to je vůně True Original High Intensity a Cityscape. Je to opravdu to top, co je nejoblíbenější mezi zákazníky. Určitě se opět podívejte v letáčku pod tímto videjkem a nebo v Applausu. A všechny pánské vůně jsou zvýhodněné 20%. To znamená, že pokud můj miláček High Intensity stojí 1190 korun, tak vy si ho tento měsíc můžete pořídit za 952 korun, ale pozor, ze kterých se ještě odečítá vaše členská sleva. Pokud jste nové a čerpáte 50%, tak si jej pořídíte už za nádherných 476 korun. Pokud pošlete vůni do světa mezi své zákaznice, tak váš čistý zisk je úžasných 714 korun, takže je to úplně nádherné. K objednávce pánské vůně to není všechno, ale získáte i nádhernou taštičku kosmetickou. Takže ať už potěšíte tatínka, vašeho partnera, manžela, tchána, tak máte opravdu, ale opravdu nádherný dárek. A nebo si můžete pořídit krásný dárek do budoucna, na Vánoce, už dopředu za krásný penízky. Takže to je 20% zvýhodnění na všechny pánské vůně plus ještě krásná kosmetická taštička k tomu. Protože se nám blíží léto a měsíc červen je vlastně i taková příprava na tu letní sezónu, tak máme produkty měsíce zaměřené na hydrataci. A jsou jimi naše regenerační gelová maska, která je naše nejprodávanější top lenoška, my ji říkáme, protože je vhodná na všechny typy pleti, všechny věkové kategorie a má nejsnadnější aplikaci, ideálně na noc místo nočního krému. A jsou to i hydrogelové polštářky. Hydrogelové polštářky jsou zase můj oblíbený produkt, protože když mám horší noc nebo často vstávám k dětem, tak já si ráno na to oční okolí dám na 20, 10, 15 minut podle toho, jak mám čas, ten úžasný hydrogelový polštářek a to oční okolí mám okamžitě nádherně vyhlazené a vyživené a pak už pokračuji standardně ve své péči. Hydrogelová regenerační maska, naše lenoška, ta je oblíbená u většiny zákaznic a věřím, že i u většiny z vás, že ji máte většina z vás i doma. Protože to je opravdu ta naše lenoška, rychlovka, jak my ji říkáme. Dáme na obličej, nezamažeme s ní peřiny, nevyděsíme partnera, je úplně neviditelná, ale ráno, když se probudíme a smijeme ji z obličeje, tak je pleť po ní nádherně vyživená, vyhlazená a místo svrklého jablíčka vypadá jako krásné, čerstvé, fresh jablíčko. Oba dva produkty, jak maska, tak hydrogelové polštářky, jsou opět s 20% zvýhodněním tento měsíc. Takže maska, která standardně stojí 750 korun, je tento měsíc za 600.
A pokud čerpáte vaši novinkovou 90-denní slevu 50%, tak ji máte za úžasné 300. To je úplně wow cena. A pokud ji pošlete do světa, zákazníci ven, tak máte nádherný čistý zisk 450 korun. To je přece neuvěřitelné, mít zisk větší, než to, za co za ní zaplatíte. To vám nikde žádná firma nedá. U hydrogelových polštářků je to vlastně stejné. Polštářky stojí 1190 korun a vy tento měsíc máte s 20% zvýhodněním. Zaplatíte 952 korun, ze kterých se vám ale ještě odečte ve finále vaše členská sleva. Pokud čerpáte jako nováčci 50, je to 476 korun, které zaplatíte. Pokud je posíláte ven mezi své zákaznice, váš zisk je 714 korun. Pokud bychom zůstali u těch standardních objednávek, už nejste nováčci a nečerpáte svých 50%, tak u 3 basicové objednávky při 40% tu masku pořídíte za krásných 360 korun a hydrogelové polštářky za krásných 571 korun. Ale nenechávejte si je určitě pro sebe a pošlete je do světa, protože jsou to top přípravky, které fungují, ale hlavně je i snadná jejich aplikace. Vždyť můžete i kamarádce u kávy přiložit jeden hydrogelový polštářek, nechat chvíli působit a ona sama uvidí ten obrovský rozdíl. Stejné je to s lenoškou. Může si dát na chvilinku na kousek tváře, nebo ji na jednu noc vypůjčete a ona uvidí, jak úžasná a zhydratovaná pleť po ní je. Navíc ženy, které trpí maskné, to znamená nějakými pupínky a neduhy z častého nošení respirátoru nebo roušky, tak nádherně má i hojivý účinek. Pokud jste objednávali v minulém měsíci, tak vás jistě zajímá, jaký máme na tento měsíc VIP bonus. A tento měsíc je opravdu opět krásný. A je to termoska Mary Kay. Není to přímo tato fialková, ale bude růžová. Jinak je úplně stejná, ale růžová barva. Ta termoska je velice praktická, protože jednak má zámeček, takže vy i když si ji nesete někde v tašce nebo v batůšku, tak se vám ten nápoj nevylije. Má příjemné pítko, žádné brčko, které je potom náročné na údržbu. A snadno se rozdělá a hezky vyčistí. Udrží vám teplý nápoj, dlouho teplý a chladný v chladných dnech, naopak příjemně studený a osvěžující. Takže pokud jste podali v minulém měsíci objednávku a podáte byť i minimální tento měsíc, tak se můžete těšit na dárek od firmy v podobě této termosky, ale v růžové barvě. Tento měsíc opět máme narozeninové oslavence a ti, kteří podají objednávku, tak se můžou těšit na sadu těchto kouzelných taštiček. Už i já je mám doma, můžu vám ukázat takto naživo, protože já jsem měla narozeniny v minulém měsíci a přišly mi. Je to takováhle krásná, malinká, rozkošná taštička, potom o trošku větší a potom tato největší. Myslím si, že je to krásný, příjemný dárek, který využijete, anebo naopak zase použijete jako dárek směrem dál a směrem ven pro vaše zákaznice. Tak, v živém vysílání, které proběhlo toto ráno, jsem vylosovala 5 z vás, které jste podali objednávku v minulém měsíci v rozmezí 1,5 až 2,99 basiců. A losovali jsme právě o poukázky na focení a jednu upravenou fotografii jako dárek. A já vám teď přečtu, které z vás se mě vylosovali. Losovala moje Kristýnka, takže šťastná ruka vylosovala Leničku Pelikánovou, Monču Bílkovou, Káťu Merglovou, Pavli Mandíkovou a Leni Martínkovou. Takže já vám ještě i v této skupince co nejsrdečněji gratuluji a budu se těšit, že se na focení společném uvidíme. Takže v krátkosti, rychle, stručně to, co nás čeká tento měsíc. Budete se moc těšit i na náš první zpravodaj, který vám do skupinky za chvíli vložím.
udělejte si k němu dobrou kávičku, hezky se usaďte a hezky si ho přečtěte. A pokud mi dáte zpětnou vazbu, jak se vám líbil, tak budu jenom ráda. Co nejsrdečněji vás ještě zvu na náš debut, na oslavu, na osamostatnění našeho týmu 11. června od 16 hodin v zámečku v Čivicích. Hodně z vás už mi svou účast potvrdilo, moc děkuji a na všechny se moc těším. Mějte se krásně, mějte krásné červnové dny. Všechny letáčky budete mít opět pod příspěvkem, ať si mi můžete listovat. A já se těším, že si brzy na nějaké akci společné uvidíme. Krásný červen vám všem!